Loutkový soubor Rolnička připravil pro děti další půvabnou pohádku. Před každým představením přivítá děti v malém divadelku ve dvoře kulturního domu Vltava Kašpárek s rolničkami. Trochu si s dětmi popovídá a pak již zhasnou světla, roztáhne se opona a na scéně se objeví půvabné loutky s ručně vedené členy souboru Rolnička. Pro své malé diváky připravují členové loutkářského souboru hezké pohádky, které mají srozumitelný děj, špetku napětí a zrnko lidové moudrosti. Kromě zábavy a rozptýlení pohádky dětem poskytují poznání, jak to na světě chodí. Učí rozlišovat dobré od zlého, uspokojují potřebu lásky, bezpečí, útěchy, rozvíjejí slovní zásobu a podobně. Loutkový soubor po delší odmlce připravil konečně představení. Nehráli jsme v podstatě půl roku, protože docházelo k rekonstrukci kulturního domu, tím pádem i našich prostor, měnili nám okna, malovalo se. Teď teda jsme připravili okurkovou pohádku. Úvabné loutkové pohádky od Rolničky zahřejí u srdce malé i velké diváky a jsou ukázkou toho, jak je možné s malými prostředky udělat takzvaně hodně dobré muziky. Divili byste se, na jak malém prostoru dokáže Rolnička pracovat, nacvičovat nové pohádky, nahrávat zvuk, vyrábět loutky, kulisy a především pak rozdávat radost dětem i dospělým. Loni se na Rolničku usmálo štěstí, když si z městského grantu mohla pořídit novou zvukovou techniku, za kterou je městu velmi vděčná. Přejeme Rolničce hodně úspěchů, dobré nápady, nadšení do další práce a hlavně spokojené a vděčné diváky. Okurkovou pohádku bude Rolnička ještě opakovat ve středu 26. března od 16:30 odpoledne.